Inu, byt to byl úspěšně dokončen. To znamená, že já vylezu z jeho doupěte. Koukneme se, co bych se mohl převléci. Třeba speciální. Třeba. Taký hezký, nenápadný. Francouzský styl s tou šepisí. Voilà, la, bonjour, mon ami. Je na čase vzít si tady tu krásnou lékařničku, kterou jsem si vzal, ty bro, mě by zajímalo, který chudák to doplňuje, protože já si to tady beru furt. Takže děkuji tomu člověku, jestli to dělá třeba vy to sám, nebo nevím. Nicméně tedy, to jsou jenom na severu ty dvě oblasti, jo? Tak třeba tady. Takže jedeme. Protest song jak svině, ty brňo. No jo. Ale rozhodně stavím ještě tady. A to z toho jednoho prostého důvodu, že tam je ta... ta bedna. Pojď sem. Jo, počkejte, já jsem mohl teď... Myslíš, že ne? Protože já to celkem snadno zvládnu. Pojď sem, kočo. Já jsem to měl zavřít, co? A nebo nemusel. Musím rád. Ne, nemusíš volat Fizzly. Slečno, pozor! Jsem vás zachránil, ježišmara. Vás malem přijel, pro boha. To je hrozný tí dnešní civilisti, to je hroza. Myslíš si, že si mě tí dva všimnou? O syna, tak, já to beru. Strašně těžký to bylo. Ale to bylo hezký, jakože ta slečna jako tam skočila před to auto. Tak, je tady něco, co stojí za řeč? Roznětka, hodinky. Ballbuster. Já znám jednu takovou ballbusterní, ale... to jsem rád, že to rádio na mě počkalo. Já vím, pardon. Žiky Grimaldiová. Začalo pršet. Protože to vede sakra sem. Pardon. Vy tady je přece ten. Padre. Haha, fízlové. Jo, to ještě totiž dál. Já už jsem si říkal, že... Francouzská čtvrť. No to bylo, musíte uznat, že to bylo krásný, jo. Prosím. I don't know where I'm going. Tam je nějak hodně policajtů.
No dobře, ale to já musím do tohohle bystra, sakra. Tak to je docela dost blbý, jako to jsem měl zaparkovat přece. Jo, tak co jsi to řekl? Odkopnutí deštník. Tak, abys už nenašel, ty. Jeden, ty já ti dám, kreténe. Co hrozní ti lidi dneska, že? Jedni skočou na ulici, jenom je před auto, druzí mě řekl, že jsem čurák, no to je hruda. Bonjour, chamonami. No dokonce Animals k tomu hrají. The cloak and dagger act's a bit much, though. You know Donovan? You could say that. I'm a special agent with Treasury. The IRS is looking into Olivia Marcano. Pretty sure she's smart enough to pay her taxes. I'm investigating a man who works for her, Chester Moreau. From what I've been able to piece together, he finances the Southern Union. The racist fucks affected it somehow. Man, so I'm after Remy Duval. He's a grand poopah or some shit. Whatever the connection, it's deep, it's secret. And it's bringing in a lot of money. Much more than you'd expect from a territory like Frisco Fields. The Bureau looked into it for a while, but no one's talking. Trust me. I get my hands on one of those bastards, he's talking. I thought as much. Only other lead I have is that the Southern Union's got stashes of propaganda scattered around the neighborhood. Might not seem like much, but you hit those, you'll get the attention of the people who matter. Yeah. Moreau starts losing money, he's gonna want to know why. I'll be back once I have something actionable. No yes, sir. One's really talking around here. I think you're gonna have to get to Chester's people directly. Tenhle jukebox je ten nejlepší, který znám. Tady nic? Víme, že obsluhujete černochy. Společně... Že jsi někdy vedle Boha bojných bílých občanů. Už jsme ti jedno varovali. Jestli to uděláš ještě jednou, tak ti to celý zhoří ten barák. To je hnusný od vás, ty vole. Jsi taková milá paní. Objednáme si auto. Dáme si nějakou... Já jsem mohl si dát exotické. Tak, tady je rovnou jedna rozvodná skříň. Takže... asi půjdeme sem. I'm sorry, my... Wow. No co to děláš? Co to... On mi otřel auto. Ještě než jsem do něho nasedl. Přesně, minimum bullshit, maximum truth. Mám tady to čičmudu vyslechnout, jo. Máte hezké auto. Motorych je nějak hodně. Už je hezké, že je po dešti. To je hezká kára. Ty vole, to chci. Wow. Pojď sem. Přesně tak, něco slyšel, kámo. Pojď se na to podívat, ty brdo. Je to jezevčí. A má tři hlavy. To jsi v životě neviděl. Kuk. Já vím, ten bodec mě viděl. Cože? No už jsem myslel. What the hell is happening here? How's Chester Moreau make his money? Přesně to je ta pravá hudba k tomu. This was my mama's car.
No a cože to auto tvý mámy, mě to vůbec nezajímá. Ti policajti mi dělají trošku starosti. O, můj bože. Počka, co? Aha. Nasedni si, kámo. Jo, došli ti náboje, kámo. Počkejte, Fizzle, teď nemám čas. Moment, pane policisto, prosím vás, děkuji. Díky, na shledanou, asi jsem zemřel. No. Byl jsem obklíčen policií. $99,000. O můj bože. Ale to bylo hezký, ty brdo. Jo, moment, pane policisto, prosím vás. Počkejte. Všichni je obklíčili a pak jsem jako, co jsem měl dělat, ty brdo. A tam byl základní problém v tom, že on mi vypadl z auta, no. Jašišikote, no bože. Jo, prosím vás, všichni si sedněte teďka, jo. Tohle auto už jsem ale nechtěl. No jo, psal. Ten je blíž. Supremes! Oh, ups. Baby love, my baby love. Na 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 na. Promiňte, pane. Jste v pořádku? Co je můj problém? Co máš za problém? Ne. Ne, myslíš, že ne? Kuk. Oh, fuck. Hele, on si o to sám řekl, prostě ty mě nechceš, mě zastřelit nechceš, no tak jsem to zkusil, no. Mě zastřelit nechceš, no tak dobře, no, tak... Hele, řekl si o to sám, chlapec. Ale no tak... To asi mě si všiml. Já nevím, vlaštovka, vole, pojď se pojat. Co to je, ty vole, Ku Klux Klan? To vypadá jako Ku Klux Klan. No vidíš. Long time, huh? Přemýšlím, jestli mám udělat prostě jednu šetr. Ty vole, ty hovada jsou nějaký dobrý, jo. Ty vole, jakou Ku Klux Klan rád. Parchant jedí. Čau. Jo, šajze. To si mohlo myslet, no. Byla těma posilama. No dobře, já přestanu dělat ptákoviny. Už jsem po druhé umřel během 5 minut, ani ne. Já přestanu dělat ptákoviny, až hrát normálně. Ježiš, whatever, všichni si sedněme, prosím vás. Tak, a už dost ptákovin, jo? Jdeme hrát normální, říku. Šup. Jo, to mi něco říká. Že jo?
No, jistě. Zase kčije, ty brdo. Nemám moc nábojů, ale se přiznám. To je ta bedna. A já nemám... Tady někde poblíž. Tak jestli... No, to se zbláznil. Co to bylo za zvuk? Já nevím. Asi deštíček, nebo... Jo, ten jde dokonce z... Surprise, motherfucker! Cože, můj pes bude milovat tvoji, co? Wow, to bylo těsný docela. Přesně tak, máte pravdu. Je na čase, abys zemřel. Cože? Jak to může být moje chyba? Ale hlídka, prosím tě. Exploduje si, to jsem netušil, že takhle exploduje. No, vzhledem k tomu, že mám tu kampaň za Unii, fuck konfederace. to jsem mohl rozstřelit. Tak jo, to bychom měli. Víte, se vám prčali, když se prohádal v takovémhle autě po městě. Tady fakt nikde není ta. Rušička? Že mě vlastně vykopnou. A vím. Tady? Ježišmarja, Jiříku, tref se na to schodiště. Proboha. Šup. Tady někde? O, lékař? No tak jako jo, ale... Já bych teď ocenil něco jiného. To samozřejmě jak na svinu... Nenajdu. Proč je to nepřekvap? Proč je to nepřekvapuje? Tak nic no. Tak jdem. Já myslím, že tohle auto je ideální na to. Ať je konfederace! Takže já jsem na to taky vhodný. No jo. I saw her face, it was a face I loved. And I know I had to go away and get down on my knees and pray that come away with me tender. Little Samantha. Já myslím, že to je také vhodné auto, ne? Pro Lincolna. Na tuhle dobu.
Sorry, fízlové. Na. Wow. King of the road. King of the road. Možná kdybych vlezl do toho baráku, tak ho dokážu vylákat dovnitř. Pokud se do toho baráku dá vlézt teda. Proč by se do toho baráku mělo jít dát vlézt, vole? Zkusím. Vylákal jsem 3 teďka, tak jsem zvědav, jestli se mi podaří udělat toto. Nestřílejte po mně, kurva. Ty jo, šiže... Aha, je došli náboje. Grenade! Hlavně neutíkej, informátore. Jo, došli ti náboje, no. Asi mě trefí, co? Můj bože. Ty fogo, to bylo těsnější, než jsem chtěl. Tell me all about Chester Moreau's operation. The Bel Air supermarket. There's something going on there after hours. Whatever it is, Mr. Moreau's trying to keep it real quiet. You answer to me. To by mu asi ublížilo dost. Vzhledem k tomu čepeli, co směl přímo na jeho krku, Lincoln, jak už jsem několikrát předeslal, to by ho asi zabilo. Tak jo, děkuji, nerad jsem rušil vaši intenzivní party na zahrádce. I'm in Frisco. Get somebody to take this cash off me. Be there soon. Man. Myslím, jestli těch konfederačních aut. Keep this safe. On my way. Call me if you need me. Tak. Ale tak to je takhle blízko, tak to bych byl hloupej, kdybych to neudělal. To je teda mašina. Mimochodem je tady achievement za to, když překonáte rychlost. Měž, já nevím, 180 mil za hodinu. Nebo něco takového tam je. Ty bude fizlové. To se mi nelíbí úplně. Jo, ale hele. Uvnitř je...
O můj bože, pardon, pane. Rušička, a to samozřejmě zničím. Tam je Fiesel totiž na té party aj. Sem. Na, puťa, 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 na. Pojď se pojá ty tlustiochu. A co mám udělat? Vyrabuj vybavení, aha. A nebo je stačí, když udělám následující, hele. Myslím si, že se trefím. Počkej, jak jste mě mohli vidět? Jak jste mohli tak rychle reagovat, ty vole? Jak jste sakra mohli reagovat tak rychle, když jsem sejmul Fiesla, ty vole? Parchanti. Tralala, utečem. Protože jsem všechny ty prachy uložil. Tak, ale tohle auto se mi asi bude hodit. Přesně tak. Tak, kluci, zkuste mě dohnat v tomhle. Oh shit. Ne, že by ten strom asi bych neporazil v tomhle, no a jenom. Čau. Je pravda, že to s tím stromem se mi úplně nepovedlo. Hele, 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 co kdybych byl? Mám ho sejmout, že? Asi jenom. Zabij. Ten se dívá tam. I'll make you big, bitch. I'll make you big, tam je někdo, sakra. Oni ale neví, kde jsem. To je moje výhoda. Sprint! Šel jsem grenade. Chytej, kámo. Do pytle. Já nějak hodně umírám, co? A to je zajímavý, člověk Ku Klux Klan, vždycky jsem si myslel, že jsou celý v bílém, a ne, že má jenom bílou hlavu, jako pokrývku hlavy. Šátek, to jsou spíš muslimové, ne? Wow, ztratil jsem 500 babek. Ale moje autíčko je tu. Jo, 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 jo. Tady to bylo. No 180 překročit nemůžu, protože je tady 150 max, takže to spíš bude 120, zkusme. Tak ale to mi musíte uznat, ty vole, to byla perfektní 180. Nic. Jsou mrtky mediální, ty brďo, ale to byla krásná 180, úplně mua. Ty brďo, normálně, lepší jsem v životě neudělal. Já bychom všimněte si, jak já udělám tu stejnou chybu, jo? Fuck you, motherfucker.
kdybych měl připravené auto k úniku. Ty vole, Lincolne. No point looking here anymore. Where's that motherfucker? Huh? Ty vole, já tam nevylezu. Shit. Shit, grenades! Co je kouř? Uf, až se z toho musím poškrabat na oku normálně. Se mi malem teďka, teď se mi trošku moje půlky zmenšily. Tak jo, mějte se krásně, hoši. Nemáme dalšího. Čau děcka, díky, že jste mi neukradli to auto. Jefferson replay. Somebody to love. Have somebody to love. You better find somebody to love. Tady z toho kopce by šla udělat. Wow. Ta 120. Tak, až jsem ti zničil tady. Poštovní schránku. Počkejte tady, ale... Tomhle je jedna roznětka. Teda ne roznětka, ale... Tady tahle věc. Hippies! A tam je taky, tak to si tam ještě stavím. Už tam je nějak hodně těch lidí, člověče. Ty bro, hele. Já nechci jako být nějaký jako blbej ten, jo. Jako architekt, ale není to nebezpečný takhle mít ten barák. Neměl by tam být aspoň podpěra nebo tak něco. Jako neříkám, že bych tomu rozuměl, jo, ale... Jen tak si říkám, že jako ten barák by asi to úplně nevím, jestli by to... Pojď sem. Čeká tě cesta ráje. Můžu otevřít tu? Nemůžu. Připadám si jako hitman. Hezký bazén. Já vůbec nevím, co jde. Lincolne, utíkej. To je taky hezké autíčko. A sední, Lincolne, a jedem. Já vím, tam ještě jedna roznětka, ale rozbuška, roznětka, to je jedno. To kam to vede, sakra. Tady je něco modrýho, tak to mě zajímá. Když jsem tu, tak se stavím tady. Dobrý den. Zas nevšimejte si toho černocha, který vám tady pobíhá. Dík. A tady někde je... Časopis Playboy. A to vede sakra, tam se stají nám. Jinudy. Jo, to je tam. Olala, no tak tu běžíme k autu. Viděli jste tam to blikající zábradlí? No, plot. To
tady jsou sami luxusní auta, tohle bude hodně luxusní čtvrť. Počkat, tady je tahle cesta. Olala, olala! Ale kuž. Jedu správně. Jo, doprava. A máme k tomu Elvise. Asi tudy. Tak, ten nejvýše postavený playboy, který jsme měli tady v téhle hře. Z vrchu bude ještě lepší výhled. Tady nechal playboy, mimochodem. Tož ale... hezké panorama, že? Tak, ještě jeden borec je tady. Respektive to je rabovačka. Tak to mám po cestě. Tenko nemakej. Jsi hele bývalý voják, takže to musíš zvládnout. Tak. Doufám, že tudy mám už jet. Olala. Olala, tam se asi nevlezu. Dobře, ho. Tak pojedu, kudy má jsem přijel. Jasně. Křičím bullshit. Uh-oh. No, to jsem si přesně myslel, že se mi stane. Protože keře jsou neprojitelný. Keře fungují jako stěna, no. To si děláš prdel. Já se z toho vymačkám. Ale no tak. Ty vole. Ty vole, já tady seženu auto. No, dodávka, no. Už. Já tam zapadnu! Tam zapadnete totiž. Já jsem tak Moje auto! I need some new wheels over here in Frisco. On it, lad. Just getting her warmed up.
Zbohem, miláčku. Vypadni z toho auta, dětku. Přesně tak, protože jinak bych byl v prdeli. Ježiš, to je mašina jak svině, ale. Au. Já nevím, kam jedu. I wonder. Jo, počkej. Už jsem to přejel. Tož ale to je mašinka. Prý den. Tak, tolik krve, ty vole. Okej. Ale jsi připravený umřít. Děláte si srandu. Proč to vydržel ty, jeden šičmundo? Počkejte, já nejprve vezmu ty prachy. Tady taky. Tak. Válejte se to v krvi, chlapci. No a to bych mohl vzít tady sem. Takže pojedeme nejprve sem. To jsou nějaký prachy a na ty kašlu. Jo, to je ta skříň tady u těch čičmundů. Má tak třeba se mi podaří k ní dostat nějak nepozorovaně. Musí být tak debilně umístěná. Aha, ten není nepřítel. No to nevadí. Aspoň se ho zbavím. Tak šup. Tvoje rukavičky. Tam někdo asi viděl. Z
Jste si nechtěl, aby vám to buchlo, co? Huh? No sign of nobody. Gotta find that scary fuck. Scary fuck? Já nejsem scary fuck. I ain't ever gonna stop looking. Is that boy healed? Ne, já jsem face, prosím. Ale seš ready umřít, všichni musíme být ready umřít. To... Ups. Ježiši. Ups, takhle. I'm the fucking ready to die. Don't understand why they can't stay in their own neighborhood. Out of sight, out of mind. It isn't death. Myslíš, že přijde odsuť? Tak já půjdu dveřima. No, nevím, co jsi tam předváděl, ale beru. Tak. OK, jdem. Díky. A mějte se krásně, chlapci. Co to je tady? Rozmětka, ale vedle toho ještě něco. Další zásobárna, dobře. Tady jsem to vysekal, že? Tady to bylo, že? Ano. A ten Boris tady ještě stojí, ty vole. Co by to dovezl? Si říká, a jak se asi odsud dostanu? Tady chčije, ty vole. Tak ne. Nechci mi kalašníkov. Mějte se krásně, děcka. Já vím, že jsem to nezničil. Myslíš, že to stínu? A sedni a jedem. Přesně tak, utíkejte, děcka, je tu nebezpečí výbuchu. Holy shit, motherfucker! Tak, tady si vezmu toto a pokračujeme na další část. Počkat, jsem to viděl tady, nebo jsem mi to zdál? Tohle ťák na židli, ty vole. Vy jste své rázní docela hoši. Jo, to je v tom baráku, už to vidím. Kdyby se mi... Ježíš. Hodila lékárnička, to jsem mimochodem trefil. Tak. Pokračujeme sem.
A furt ještě 59 tisíc, ty brďo, to je hrůza. Stony ne. Ježiš, tady to nebezpečí se valí takovouhle rychlostí, vám řeknu teda. Já úplně tuším, že se mi něco nepovede a já vyletím úplně někam do čudu. Ale má to dobrý brzdy. Lékárnička Vesta pro amatéry. Já myslím, že tady je otevřené okno. Všimli jste si, jaký je klid na to, že jsem jim právě spálil šéfa. Jo, až tady na tohle borce. Tak vezmeme lékárničku, kterou nevidím, která je někde jinde, šajze. Jo, na záchodech, sorry. Hey, numbnuts, he's right there! Lol. Kde je ta? Asi tady, že? A ta úplně... A necháte mě prosím vás udělat tady toto. Díky. Mačka Cčko. Protect the children. No a tady? Časopis Playboy. To už to asi nikam nevede, co? No, možná jo. Ne, jedem zpátky. Jedem sem. Doufám. Kuk. Ano, Supremes. Babe love. Ale zácpa, děcka, nejezděte tam, je to nebezpečný. Sám jsem na to přišel tou horší cestou. Oh-oh. Jo, já mám pocit, že je 120 mil za hodinu díl než 5 vteřin, mám pocit. Že to je možná ten achievement. Oh shit. A je trošku poškozený, no. What do you need? Oh, promluvit si. Hit those bastards pretty hard and all I got was a single word. Belair. You know something? That tracks. Moreau is the majority owner of Belair Supermarket. As soon as you started hitting those racist assholes, the phones lit up. No one mentioned the Belair by name, but I did get a time, 10 p.m. and enough circumstantial evidence to tie it all together.
Whatever's going on, it's happening at that supermarket tonight. I'll look into it. Lincoln, listen. The thing some of those guys were hinting at, it's bad. Real bad. So go in quiet. We need to find out exactly what Moreau is up to, and we won't get another chance. You got it, Jackie. Jasně, nikdo si mě nevšimne, ty brďo. Úplně může být úplně v klidu, nikdo si mě nevšimne. Tak, vypravíme se tam. Tak, ale seš blbej. Že se tam vlezou všude. Oh, to bylo hodně těsný. A la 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 la. Pardon. Sorry, to je moje chyba. No takhle, ty jsi debil, jako. Jsi mi tam vyloženě vlezl, ty kreténe. Aha, jak přežil jsi to, tak je to dobrý. Tady máme, já mám jenom jednu tu. Aha, tak nic. Tak to je daleko moment. On the road again. Tak, já si to připravím na odjezd. Hele, tady jsou, že by tady byly dva. No to by bylo úplně krásný. Ale jak se dostat nahoru? Protože nahoře je toho víc, očividně. Asi další playboy. Jdem prostě zahledám cestu nahoru, mohl by mě někdo navést. Počkej, tak kde to je? Asi fakt nahoře, čověče, na střeše. Tak dobře, no. To už vzhůru na střechu. Ne, tohle jsem úplně nechtěl. Cože, ty prachy si vezmu. Bude mi potěšením. Ale jak se v téhle blbé pekárně dostanu do vyššího patra? Čkat. Co se střelit? Logika by říkala, že to drží tady, ale... Po tomhle asi lez nemůžu, že? Jo, to si mě asi pár lidí všimlo teď už. Jo, v tom vyšším patře si mě všimli. Hele, ale třeba se na druhou stranu to bude znamenat, že oni sejdou dolů a já budu mít šanci.
Mě ignorujou, tak já je budu ignorovat taky. Tady je borec někde. Co to? Co to by? Ty můžeš taky umřít. Čau. Tak, co jsme to... Ježíme jenom k tu... Magazín pokání. A, tady je nějaký malý makacín, ale... Plakat. A to bylo docela nepříjemné, jak najednou bylo. Ne, nemůžu tady střílet. Lékárnička. Tady se dostanu jak? Rozbitné, to je krásné. Tady má to očivně taky, no. No, dobře, no. Ale mě jsem to hledal jako pitomec. To asi nemůžu vlézt dovnitř. Škoda. Dobrá. Tak asi to vidím jako všechno, takže jdeme dolů. Ale se jdu schválně tady po těchto schodech. Člověk by si mi... Slal, že ještě nějak se dostanu tady. To je neprůstřelný sklo, je to možný. Ale rozbitný samozřejmě tím pádem mají. Co píšu na papírku? Tohle si nenechá ujít spousta městských polavárů, očekávají kvalitní zboží. Když to posereš, dostaneš na čuňu. Dobrá tedy. Takže budeme sejmout tam toho borce. Možná bych tam neměl běhat s pistolí v ruce. Moje autíčko stále připraveno. Trošku čmoudí, ale tak to je v pohodě, ne? Jo, já musím počkat na setnění. Mimochodem to nepřijde nikdo aspoň zachránit tam ty mrtvoly. A pozor, moje auto zmizelo! No toto! Hele, tam jsem to vystřílel už, ale. Jak to, že oni žijou? Ne. To moje auto zmizelo a já se to oživili. What bullshit. Think you'll make it the gates? Maybe. Huh? You are dead. On behalf of Mr. Moreau, Mr. Marcano, and the Southern Union, thank you for coming out tonight. Hele, to vám nepřijdou zvláště všechny ty zbraně a tak, co se tady jako... Cože? Sold for 5,000. You motherfuckers. To je docela jako drsná věc. We got a problem here. Hey, stop me. Právě, já jsem tě střelil. To je drsný, ale docela toto. Where are the others?
DHS has got them niggas around Frisco. Just make it fucking quick, kid motherfucker. Rest in peace, asshole. Správně. Nic jiného si nezaslouží, upřímně řečeno. Tak co mám dělat? Dobře. Vnikneme tudy. Asi je nejlepší taktika uniknout. Au, tohle je otevřený auto, takže tam naskočím rovnou. Ty vole, Lincolne! Tohle bude nejtaktičtější. Pozor! Musím dělat tu točku. Ty kreténe! Je dobrý, že Markanovi posily nějak jako neřeší, že... Že? Že jsem jim uměl, jsem v pohodě, tam zůstanu a... O, kam utekl? Jenom, moment nepřijetně, au. Tady si skočím pro... věcičku a můžeme valit dál. Ale jako říkám nepřijetně, já mě přijede, no tak to bude úplně taktické od něho. Tak, já vím, že jsem překročil hodinu, ale tak já myslím, že tahle mise už jako by měla být dokončena. Nebyl jsem tady náhodou? Byl? Není to doufám nahoře. Ten mi všechny podezřelej, hele. Son, stop waving that damn gun around. Je to nějaký podzemní komplex, aha. Pučím se jako prase. No dobře, protože teď už seš mrtvý jako prase. Ježíšu. Že máte rádi vlajku konfederace, bych tak odhadoval. To si děláš srandu. Ty posily přijedou, co? A což na druhou stranu není špatný, protože já můžu dělat toto, že jo? Tak co myslíte, zavolali je nebo ne? No, řekněme, že ne. Děcka, utíkejte, rychle. Slyšeno, utíkejte pryč. Rychle, nechcete aspoň rozvázat ty ruce, že byste... Co? Co se tady psalo? Nebudete... Neuvěříte, kdo přišel. Nebudeš věřit, kdo se stavil. Samotný pan Raimi Duva. Řekl nám, ať budeme, ať zůstaneme silně a pokračujeme v boji, že se situace brzy obrátí. Bůh tomu člověku žehnej. No, já myslím, že je to pěkný prase. Hele, fakt nechcete rozvázat ty ruce, ty brďo. Nebylo by to pro vás výhodnější. Já nevím, já jenom takový typ.
for kids, okay? I ain't for girls. I'm for men. Big men. Oh, big man. Who know what they want. And I'm afraid to grab onto it with both hands. If that's the kind of man you are, then I'm the burger for you. A jo, burger. Já jsem čekal celou dobu, co to bude. Je to tady. No, to byla jako ideální rychlost, si myslím. No, Lincoln, už jsem myslel. Škoda, že není achievement třeba za to, že třeba, já nevím, zabrali jste 30%. No, od poslouchací kůzy jste udělali 30%, 60%. A tak. Sunday, to je písička od Mama jsem papas. Nikdo mě neviděl, protože jsem nikoho nenechal naživu. Teda krom těch. Šup. You can find Chester Moreau at the grocery store. How'd you find him? I had a hunch, so I sat on an apartment in the French ward that's listed under his youngest kid's name. Fucker's been holed up there. He slipped back into Frisco with some cronies in tow. Finky figures if Olivia doesn't get to him, you will. You all right? Fuck no. Those poor people. I've got an old friend from the State Department who's going to help them. But Moreau, that asshole Remy Duval, they've got to answer for what they've done. All of it. They will. You have my word. Přesně tak. When I found out what they were doing, you have to stop Moreau. No co si píš? Bude mi potěšením. I'm in Frisco. Get somebody to take this cash off me. Sure thing, Cher. Heading your way now. No tak, ale nemusíš zase tak jako. Your money's always safer with me, Cher. Better not lose this. Díky. No tak. Hey, watch where you're going. Watch where you're going. No. Tak ale to je moje. Tož ale to je moje auto.